pane Čižinský. Pojďme si říct fakta. Náš náměstek za prásoby Adam Scheinherr byl jediný, který šel na policii, s policií spolupracoval, dal policii SPZky, čísla kanceláří a policie mohla rozplést tu chobotnici, která zasahovala do TOP 09, STAN, ODS a do ANO. Jasně. Ano? Tak já vám děkuji za odpověď. Bohuslav Svoboda. Pane Čižinský, zapomněl jste říct, že to byl váš hlas, který poslal toho zavřeného náměstka do dozorčí rady dopravního podniku. Jinak s tím nemáte nic společného. A i druhá věc, kterou bych chtěl říct, primátor je primus inter pares. Primátor zodpovídá za všechny své členy. Pane primátore, správně jste měl odstoupit vy. To se stalo pod vaším vedením. A je mi úplně jedno, jestli jste to věděl nebo ne. Vaše povinnost je taková, že za to zodpovídáte. Tak děkuji za odpověď. Pane primátore, můžete reagovat. Pane poslanče, já bych vám rád připomněl, že vám začali také stíhat vašeho prvního náměstka v době, kdy vy jste byl primátorem. A ten rozdíl mezi námi dvěma je velice podstatný, protože zatímco já jsem Petra Hlubučka okamžitě vyzval k rezignaci, když jsem se to dozvěděl, vy jste řekl, že jeho rezignaci nežádáte a ještě 8 měsíců jste vesele vládl i s celou ČSSD. Ten rozdíl je velmi významný. Ten rozdíl je velmi významný. Já jsem celou ČSSD z vedení radnice vyhodil. To jste neudělal. Po 8 měsících. To je jedno po kolika. Vy jste to neudělal ani po roce, pač tu status, už byste neměl. Mně to stálo místo primátora potom a nelituju toho. ČSSD s námi nebyla, byla s náma TOP 09 a vyhodili jsem je všechny. Ne jednoho, toho jste nemusel vyhazovat. Ten byl totiž zavřený, tak tam ani nemohl přijít. Pane poslanče, Pane poslanče, tak já vám ještě s dovolením připomenu, že za vaší vlády, když vy jste byl primátorem a předsedou pražské ODS, tak ODS přijala dar od rodiny Rédlů 500 tisíc korun. A já se teda ptám, kdy ty peníze konečně vrátíte. Tak já vám děkuju. Já o tom nic nevím, za to vím o prostředcích, který šli teď z této kauzy do tohoto magistrátu současného. Děkuju vám za odpovědi.